Přátelé, za malou chvíli půjdeme na další zápas hlavní karty, ale ještě předtím se mi tady ve studiu sešli dva znesvážení borci, mezi kterými to v posledních měsících pořádně vře. No a od té doby, co se to mezi nima rozhořelo, se v podstatě dnes večer potkávají úplně poprvé naživo. Bez dalších zdržovaček, Carlos Vémola, Vašek Mikulášek, pánové, hezký večer, vemte si mikrofony. Díky, že jste přišli, já začnu u tebe, Vašku. Carlos na tiskovce oznámil, že nestihne schodit do 84. Proč pro tebe nehraje roli zápas, který by si mohl mít v říjnu s někým jiným? Potom jsi tak dobře trénoval. Takhle, na rovinu. Může se stát to, že se zraním, což je reálná věc. Zraním se v zápase, prohraju zápas třeba, dejme tomu, to mi nevadí, ale víc by mi vadilo to zranění, protože potom bych nemohl dál zápasit. Jo? Co potom? Potom by utekl zápas vlastně s Karlem, což já nechci. Já ten zápas chci. Ne kvůli hypu, ne kvůli peněz, protože, jak říkám, já půlku svého výdělku dávám na charitu. Prostě ho chci. Ten zápas ale mohl být. 88. Carlos říkal, že by do té doby stihl schodit. Proč to pro tebe není? Mě nikdo nenabídl 88. Se mnou se bavili o 90, nějak něco kolem 90 kg. Určitě se nikdo nebavil 88. Carlos, ty jsi dostal. Já ti nabízím teď a tady. Zápas je za 3 týdny, klidně na 88 schodím. Tady jde o to, že on furt říká, že se mnou bude zápasy klidně na benzínce. Já 17.10. zápasy budu. Bohužel ze zdravotních důvodů nejsem schopný schodit 84. Sorry, vím, že to vůči tobě prostě je blbý, vždycky máš super zraněný. Já kvůli tobě neprýmu na to. Já tady 17.10. budu. Jo, to je dobře, nechceš, tak mlč, doručíš, doručíš do jako Česká pošta, to je v pohodě. A prosím tě zmátím 84, to je úplně jedno, jak já vás tě zmátím, jestli 90-84. Dobře. Buď už drž hubu a mlč a počkej, než doskazuju. Dobře, ano, já 17.10. budu zápasit a ty jsi ten zápas chceš, tak v prosinci budu ready 84. Jo, tak v pohodě, tak v prosinci už o tom bavíme, už to řekl třikrát. Já nevím, proč jsi na mě bulgární teďka, Karlo. Karlo, se tě se nebojíš nějakého toho potenciálního zranění za ty 3 týdny, a který by potom ohrozili ten váš zápas s Vaškem? Já se nebojím zranění, který přijde v zápase, já se bojím zranění každý den, který může přijít na tréninku. My trénujeme tvrdě, my spárujeme tvrdě, to prostě k našemu sportu patří, to zranění může přijít každý den. Není v tom rozdíl, jestli jsem v gymu nebo jestli jsem v kleci. Stejně jsou tvrdý ty spáringy a tréninky jako ten zápas, takže ten zápas to je jenom příprava na to, co do konce roku všechno chci stihnout. Vašku, ty jsi říkal, že příprava tě stojí už hodně peněz, kolik? Dost, no, tak jako určitě ne, tak jako Karlovy boty, to ne, ale asi kolem 100 pade, už jsem do toho dal. Dobře, Carlos říkal, že můžeš být rád, že si ten zápas s ním dostal, že tě to vydělá ti to peníze, popularita a tak dále, tak to asi vypadá, že nebudeš v plusu, ne, po tom zápase? No, určitě nebudu v plusu, no. Tak proč může být rád, že má zápas s tebou? Já si myslím, že nikdo nebudeme v plusu, co se týče té korony a vůbec podmínek, jaký jsou. Všichni do toho investujeme, není jediný, který může breče, který do toho investuje. Všichni zápasníci dostávají pay-cut. Jak vidíte, není tady tolik diváků, Octagon má pay-cut, všichni máme pay-cut. Ať říká, co chce, díky mně se na něj lepí pozornost, lepí se na něj sponzoři, teďka převzal auto od novýho sponzora. Ne za to, že to je Mikulášek, ale za to, že bude zápasit s Vémolou. Ale počkej, na autě je Mikulášek, já jsem ho dostal, protože Mikulášek, ne protože Vémola. Sponzoři se na tebe lepí, protože... Já vím, protože jsi doručil. Protože měl jsi 13 zápasů, z toho jsi 7 prohrál, každý druhý zápas prohrál. Pozor, 5 jsem prohrál, jedna diskvalifikace. Výborně. Já tě jenom opravím, ať v tom neděláš chyby, víš, jak já jsem... Pořádek, já vím, pánové. Že si fandil i Buchingerovi, že si gratuloval, že se dostal do UFC a... Myslím, že Buchinger to nebyl. Budeš to mít po zápase hezky vyrovnaný se mnou, bude to 7-7. Jo, pohodě, tak to bude 7-7. Carlosův výrok, drž hubu a krok a počkej na prosinec. Souhlasíš s tím, počkáš na prosinec? Ale ještě jednou. Počkáš na prosinec? Ještě jednou. OK, rozumím. Nic jinému nezbývá, buď 17.10. nebo prosinec. Jo, jo, jo. Je to Česká pošta, takže to může být klidně prosinec příští rok, že jo? A ty budeš do té doby trénovat úplně stejně jako teď? Samozřejmě. Takže to nebude 100 pade minus, to bude 200 pade minus. To je úplně jedno, kolik to bude minus, ne? A vidí, jak ho zbije třeba diskotekový zápasník, že? To bude ostuda. Carlos, ty budeš mít teda zápas 17.10. tady v Brně. Víme s kým, víš s kým, víš koho chceš? Já tak si myslím, že mě je úplně jedno, koho chci, protože moje motivace dopředu, moje cesta je teďka jenom dostat se k odvětě za Tylou Vegem. Abych se k ní dostal, tak musím porazit kohokoliv přede mě Ondra postaví. Ondra to ví, Palovi jsem to říkal, nevybírám si, měli tady pár nějakých talentů, 93, koho přede mě postaví, s tím budu zápasit. Viděl jsi ty zápasy dneska, byl tady Kratos, byl tady Popek v tvojí váze teda. První jsem nestihnul, druhý jsem stihnul, velice zajímavý zápas, všechno zajímavý frajeři, ale jak říkám, kdokoliv v té 93 je a postaví ho přede mě, tak ho beru. Viktor Pešta?
Já jsem se k tomu vyjádřil, Viktor Pešta si myslím, ať je bulík nebo blbec, jaký je, tak opravdu byl v UFC, v tom sportě něco dokázal. Myslím si, že zápas s Viktorem Peštou si zaslouží větší pozornost než tady v pobycentru před pár divákama. To, kde zmlátím babu, jak je úplně jedno. Carlos nám řekl třeba na vezínce, že jo? Počkej, já si vzpomínám, pár měsíců zpátky si říkal, že Viktor Pešta si takový zápas tebou nezaslouží. A najednou to je zase něco jiného. Já jsem neřekl, že se ho nezaslouží. Ale já jsem řekl, že napřed musí schodit do 93 a vyhrát ní aspoň jeden zápas, protože v 93 nikdy nezápasil. Tak ale on je na cestě a teď to dělá a zkazuje. A jestli ní bude zápasit, tak si myslím, že v Čechách se ještě nikdy nestalo, že by dva frajeři z UFC proti sobě zápasili. A pokud proti sobě jednou v budoucnu, možná ne, ale možná jo, jestli proti sobě nastoupí dva frajeři z UFC, tak si myslím, že to zaslouží větší pozornost než v Bobicentru. Carlos nám řekl svoji cestu, Vašku, jaká je tvoje cesta? Nic, já pojedu na chvilku domů, dám si McDonald a spát. A je to, já si myslím, že pánové bychom s pány Carlosem a Vaškem bychom se tady mohli povídat ještě celý večer, bohužel máme před sebou, bohužel bohu dík, máme před sebou zápasy, tyhle dva borce uvidíme, doufejme v prosinci, Carlos se za 3 týdny tady v Brně v 93. Pánové, díky, že jste přišli.